Upozornění, video v žádném případě neslouží jako posměch nebo urážka na určitou osobu. Zdravíčko dámy a pánové, mé jméno je Frajer a já vás vítám u dalšího videa. Dneska se spolu podíváme na již slíbeného Fyzio a na jeho kanál. Nebudeme tady nějak reagovat na jeho videa, spíše na to, že se tady potvrdila moje teorie, ale o tom až ve videjku. Každopádně abych vám chtěl strašně moc poděkovat za překonání hranice 180 odběratelů a co nevidět, dosáhneme 200 a to jen díky vám, takže lidi ještě jednou děkuji moc, jste vážně skvělí. No a pokud se vám bude líbit tohle videjko, tak nezapomeňte dát like, případně odběr, pokud ještě nemáte a nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. Já už to dále nebudu prodlužovat, přijměte se usad, dejte si něco dobrého k fíti, snědku a začínáme. Takže, jak už jsem říkal, Fyzio kanál. Jde vidět, že tady trošičku změnil grafiku, možná, že už je to delší dobu, nevím. Nesleduju ho, ani mě to absolutně nějak nezajímá. Ale řeknu vám jednu věc. My jsme minule dělali videjko, které máte tady nahoře v kartě, že Fyzio konec na YouTube. OK, prostě jednoduché, že Fyzi bude končit. Nejspíš, asi, možná. Ale jak můžete vidět, tak od vlastně jeho konce, kdy vlastně vyšlo Fyzi Planeta Zombie Song, díky čemuž Fyzi ti opravdu děkuji, protože na tomhle jsem si dokázal nahrabat tolik zhlédnutí. Oh, nice. A můžete vidět, že tady přišlo dalších 5 videí a točí normálně zase aktivně, takže se akorát potvrdilo přesně to, co jsem říkal, že si dává asi menší pauzu, potřebuje to nějak znovu nakopnout ten kanál a potřebuje materiál. K tomu přesně samozřejmě došlo. A šel, sehnal materiál a teď zase točí videjka aktivně, takže ne, tohle nebyl úplný 100% Fyzio konec na YouTube a jsem tak trošku zklamán, že to video fakt nevyšlo. Každopádně můžete vidět, že stále ho odebírá spousta dětí, což je samozřejmě celá v pořádku, respektuju, no. Ale jako ten obsah, jediné kladné, co asi fakt na celé jeho tvorbě vidím, tak je ten song Planeta Zombie, který za mě, musím říct, byl celkem v pohodě, OK? To je asi jediné jeho video z celého kanálu, které je celkem v pohodě. Jinak to vyjadřování ve videu, jo, ten hlas a tady toto, jak to znáte, já to tady předvádět nebudu, bojím z toho zle. Každopádně je to tak, bohužel tenhle člověk asi jen tak rychle neskončí, jo, a divím se, že ta Fyzi crew, jak si říkají, ta jejich partička, se vůbec za to pouští. Jako za ty prachy, proč ne, že jo, na nový iPhone aspoň každý rok bude, ale já nevím, fakt ne. Prostě, víte, co my uděláme? Vy máte rádi, když já trpím. A já mám rád, když vy to pak sledujete. Takže si tady dáme hranici. Vzhledem k tomu, že máme skoro 200 odběratelů, tak si myslím, že bychom to zvládnout mohli. Dáme si tady hranici 20 lajků, OK? A pokud budeme mít hranici 20 lajků, tak natočím nějakou reakci na Fyzio videjko. Co vy na to? Třeba na to nejnovější, co zrovna vyjde. A jsme v té aktuální relaci. Takže dole klikni na tlačítko like, pokud chceš mít nějaký díl z toho, jak reaguju na jeho videjko a chceš, aby se pan Frajer u toho děsně trápil. Já si myslím, že to bude fér, co vy na to. Já si myslím, že jo. No, co už. Takže jo lidi, tohle by z tohohle videjka bylo všechno, já doufám, že se vám video strašně moc líbilo a pokud ano, tak opět nezapomeňte dát like, případně odběr, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště, nebo dát i ten lajčík, aby jsme tady měli těch 20 lajků pro další videjko s Fyzim, že ano. Takže lidi, mějte se a ve čtvrtek, čus.